Přeji vám krásný den ze Svianské arény v Liberci. To je dnes poslední den dějištěm mistrovství světa juniorů a také juniorek v hokejbalu Liberec 2023. Poslední den znamená také boje o medaile a dnešním zápasem, který právě sledujete, je souboj o ty bronzové mezi výběrem dívek do 21 let České republiky a také Spojených států. Česká děvčata ve včerejším semifinále proti Slovensku bohužel padla 4-6. Jejich soupeřky z USA nestačily na Kanadu, která nad nimi zvítězila 7-4. Souboj poražených a smutných stran tedy dnes rozhodne o tom, který stát si odveze spolu se zážitky z tohoto mistrovství také kovovou odměnu. Česká sestava na tento zápas je následující. Brankářky číslo 22 Markéta Fajfrová, 64 Viktorie Hořínková. Hráčky v poli s číslem 5 Adriana Hasíková, Andrea Kantorová s číslem 7, 8 Julie Svatošová, 9 Karolína Procházková, 11 Valerie Petrášková, 12 kapitánka Patricie Škorpíková, 18 Nikola Šlemanová, 19 Kateřina Ondrová, 20 Kristýna Štěpková, 21 Natálie Pangerlová, 23 Tereza Mikulová, 24 Tereza Kotlíková, 26 Klára Konečná, 28 Aneta Zavoralová, 29 Kateřina Kotyrová, 31 Patricie Plecenová, 33 Jolana Beková, 66 Martina Landová, 81 Michala Krásová, 82 Veronika Červíková a 86 Tereza Ištoková. Soupeřky ze Spojených států mají následující sestavu: brankářky číslo 29 Ryan Busilou a 39 Hannah Bergeron. Útočnice a obránkyně jsou v následujícím složení: číslo 4 Sofia Simpson, číslo 5 Jordan Slovensky, číslo 11 Ariana Catanzariti, 12 Casey Cunningham, 14 Michaela Walsh, 16 Kaylee O'Meala, 17 Lily Pushkar, 18 Colleen Schumel, 20 Victoria Biagetti, 24 Zara Tedesco, 35 Ruby Keviston, 44 Taylor Hujčič, 66 Kyla Bish, 72 Jenna Gray, 87 nastupuje Hannah Seymour, 95 Oliva Gager a 99 Amber Powell. Rozhodčí jsou již připraveni hodit úvodní fazování tohoto zápasu a boj o bronz tak může začít. Konečná nedostala balonek na Kantorovou a musí tak znovu rozehrávat. Tentokrát už je úspěšná, Kantorová zakládá první českou akci. Škorpíková zpět na Kantorovou, její nahození blokuje americká obrana. Kantorová se vytáčí na levém kruhu, hledá volnou spoluhráčku, to se jí zatím nepodařilo. Stále Kantorová, krásná přihrávka! Bohužel rána Škorpíkové pouze do betonu americké brankařky. Tady ještě Pangerlová. Dobrý forechecking českých děvčat. Hrát může Andrea Kantorová, dělá to výborně, její přihrávka nepřesná. Z modré čáry ještě pálí Kateřina Kotyrová, její rána netrefila tři tyče. Prohazovačka na Kotyrovou nebyla úspěšná a Kotlíkové uniká balonek. Dopředu běží Ruby Keviston. Byla obrána o balonek a tady je Krásová. Společně s ní ještě Kotlíková. Krásová na ně neprospala balonek na podruhé. Již tato přihrávka byla úspěšná, Kotlíková ale nedokázala vystřelit. Je Michala Krásová, vytáčí se, její rána nad. A balonek spadl na síťku americké branky, kde ho přikrývá svou lapačkou Hannah Bergeron. Na buly v útočném pásmu připravena Krásová. Nedostala se však balonku, tady bude hrát Valerie Petrášková. V rohu Hannah Seymour. Landová ji ale vystavila blok za brankou, předává na Krásovou. Landová na druhé straně, bude pálit pouze do amerického bloku. Dobře ji tam vyklekla Hannah Seymour. Landová je teď tlačena na mantinel.
Pomáhají Červíková, už tam jsou také další české hráčky, ale nakonec se k balonku dostala Omíla. Tohle nahození Červíkové betonem vykrývá Hanna Bergeron. Úprk po levé straně americké hry. Skončili jen na rukavici Procházkové. Ondrová. Vybírá si Ištokovou. Ta předává až na Bekovou. Je Gager. Ale má tam proti sobě českou přesilu. Gager si ale poradila dobře. Nahazuje si na levý mantinel. Stále Oliva Gager. Detailně se jí věnuje Šlemarová. Nepouští od mantinelu. A za pomoci Procházkové Češky mohou poslat další rány na americkou bránu. Ištoková. Dnes hraje Becková, Beková. Ale přihrávka nakonec došla až na Procházkovou. Gager nespracovala. Ale zajímavým skluzem si teď přisvojila balonek. Dobrá práce této útočnice. A nahození, které trefuje tyč české brány. Viktorie Hořínková teď byla překvapena, co to k ní tak rychle přiletělo. Nestihla reagovat a tahle rána se zastavila na české tyčce. Kotyrová. Je dobrý průnik Kantorové, která dostává balonek zpátky od Škorpíkové. Ještě krásná přihrávka zpět. Škorpíková nestihla vystřelit. Patricie Škorpíková dobře se uvolňuje. Škorpíková v šanci. Netrefuje americkou bránu. A její dorážku si utýče pohlídala Hanna Bergeron. Patricie Škorpíková teď měla na holi úvodní branku tohoto zápasu o bronz. V dobré šanci však minula americkou klec. Krásová předává na Landovou, ta teď pokoušela vypálit backendovou ránu. To se jí ale hrubě nepovedla. Kotlíková stahuje si balonek zpátky k mantinelu. Předávka na Krásovou. Tohle vytočení zvládla zblokovat Cunningham. Krásová se ale nevzdává, jde do toho znovu. Tentokrát ji zastavila Jordan Slovenský. Kotlíková. Její manévr za brankou. Přihrávka na Krásovou. Ta nestihla do této rány vložit svou hůl. Červíková teď pomáhala na modré čáře a hrát tak musí Petrášková. Rozhodčí přerušují hru, protože americká brankářka se nemohla rozhodnout, jestli rozehrát nebo ne. Procházková na buly. Rána Ištokové byla zblokovaná, ani na podruhé nedokázala Tereza poslat balonek na branku. Skutečné pásmo, ale spolupráce Bekové s Procházkovou. Procházková se nenechala odstavit americkou hráčkou. Pomáhá jí tam Ištoková. Dobré krytí balonku. Ale stále nenašla žádnou ze svých spoluhráček, která by mohla hned pálit. Tenhle balonek se bere Beková. Důrazně ale u ní Lily Pusker. Američanky posílají balonek až do útočného pásma. Bohužel pro ně je to za červenou čarou, takže máme tu zakázané uvolnění. Zajímavý pohyb v útočném pásmu teď předváděla tato česká formace. Nedostala se však do žádné zajímavé brankové příležitosti a Češky tak musí dál tlačit na americké hráčky. Obě dvě strany už spolu sehrály jeden duel a to hned ten úvodní na šampionátu. Češky deklasovali svého soupeře 9-1 a jsou tak favoritkami tohoto zápasu. Mikulová
si balonek hezky obhodila o mantinel Klára Konečná. Ale dobrý únik Simpson po pravém křídle. Její rána do vyrážečky Viktorie Hořínkové. Nepříjemná střela teď přiletěla na naší brankařku z pravé strany. Ta si s ní věděla rady. Zaboralová se teď vyháčkovala proti dvěma Američankám. Červíková, nepřesná přihrávka. Dobrý návrat Hasíkové. Červíková předává na Petráškovou. Na hřišti už je formace s Pangerlovou, Škorpíkovou a také Andreou Kantorovou. Pozor na tuhle chybu v české rozehrávce. Gager. Ale tady už může dopředu Kantorová. Situace 2-2. Teď už 2-1. Škorpíková nepředala na Kantorovou. Centrová za brankou předává na Škorpíkovou. Ta se natlačí před americkou brankou. Škorpíková. A lapačka Helma Bergeron zastavila tenhle průnik české kapitánky. Škorpíková, tady pálila Pangerlová, ale bloky americké strany byly proti jejímu pokusu. Kantorová. Vždycky se vytáčí po pravé straně, stále Kantorová. Vytrčená hokejka k americké brankařky. Nedovolila další postup do jejího brankoviště a tady je důrazná obránkyně americké strany, která vytlačila Kantorovou pryč od její brankařky a ta tak mohla v klidu opět zasahovat. Krásová, Kotlíková, Landová. Landová bude pálit pouze do amerického bloku. Byla dobrá příležitost pro Martinu Landovou, která patří k nejproduktivnějším hráčkám tohoto turnaje. A její spolupráce s Michalou Krásovou opravdu nese Češkám ovoce. Landová posílá na Kotlíkovou, ta se hezky vytočila, bohužel se srazila teď s českou spoluhráčkou. Konečná. Dobrý průnik české obránkyně, tady je Krásová, stahovačka do středu, Michala Krásová netrefuje. Landová ještě chtěla poslat balonek. Proti byla ale Ruby Keviston. Tohle nahození od Amber Powell skončilo pouze na americké střídačce. Procházková na buli. Vyhrává ho na české hokejky. Štoková nevypálila. Další dobrý americký blok. Američanky hezky vystupují proti našim hráčkám a zatím jim nenechávají dostatek prostoru na to, aby mohli v klidu střílet. Procházková teď chtěla vypálit backendem, to se jí nepovedlo. Předává tak na Štokovou, která bude pokračovat v české akci. Hezké uvolnění od mantinelu. Dále Tereza Štoková. Předává Procházkové. Ale přidávka se nepovedla a další zblokovaný pokus. Beková. Červíková se ještě natlačila do útoku. Na červené čáře Petrášková, ale Američanky prohodili balonek za červenou. Procházková nachází Červíkovou. Češky opět posílají na hřiště svou první formaci. Dále přihrávka nenašla nikoho na americké straně.
Gager se vydala napadat českou rozehrávku. Škorpíková. Uvolnění na pravém křídle, Škorpíková. Ale dobrou práci odvedla za Zarate deskou, která nenechala českou kapitánku vůbec vystřelit ani se natlačit před jejich branku. Dobré krytí balonku, které předvedla Ondrová. Kantorová. Vytočila se ještě dorážka, ale obě dvě rány zastavila svými betony Hanna Bergeron. Škorpíková pokračuje v tlaku. Zkusila z úhlu překvapit americkou golmanku, ta byla připravená na tuhle ránu. Tady ještě stihne Ondrová balonek, ale obhazuje si Gager, tvrději dohrála u mantinelu a může postupovat dopředu. Tady je Krásová, která útočí do roztažené obrany svého soupeře. Krásová, její rána z otočky nepovedená. 4 minuty a 27 sekund do konce první třetiny je stav stále nerozhodný, 0-0. Landová bude pálit do ramene americké golmanky. Výborný reflexní zákrok teď předvedla americká brankařka. Rána Landové nebyla úspěšná. Krásová důrazná v rohu. Ale vrátilo jí to americká útočnice. A pozor, nepřesná rozehrávka a průnik 2-1. Ale tohle to je velká chyba, kterou předvádí Casey Cunningham. Potom, co dobře vypíchla balonek, si nepohlídala přechod modré čáry. A americké přečíslení tak nemohlo dojít do zdárného konce. Procházková. Petrášková je důrazně napadaná Američankami. Gray, ale hraje Beková, předávka na Ištokovou, která je volná na pravém křídle, zaváží do pásma, hezky našla Bekovou. Ale zpracování nadělalo trošku problémy, tady rána od modré čáry, nepřesná od Petráškové. Procházková může pokračovat v českém útoku. Ale balonek se odrazil až před americkou branku, odkud ho odklízí jedna z obránkyň. Petrášková v návratu do obrany. České hráčky ale střídali, takže nemohli hrát u své střídačky. Dobrý blok od Kláry Konečné. Zavoralová. Ještě může Zavoralová napadat. Hasíková se tam snažila prosadit. Tohle zakázané uvolnění nebude. Mikulová. Nabíhají tam Hasíková. Mikulová ale podržela ještě balonek. Hasíková získala pásmo. Teď už ale opět venku za červenou čarou. Ale přihrávka mohla ohrozit dokonce českou bránu, ale Kateřina Ondrová si s ní poradila. Ondrová, posílá Šlemarové. Kantorová. Poslala krásně na Škorpíkovou. Kapitánka Škorpíková v úniku a betony americké golmanky. Zatím drží naděje amerického týmu. Krásný rozklek předvedla Helle Bergeron.
a je zatím hrdinkou Spojených států. Krásová. Přihrávka do prostoru před bránou neprošla. Kala Krásová teď hledala Kotlíkovou. Dvě americké hokejky ale stály v cestě. Krásová její vytočení na forehand. A další výborný zákrok Henny Bergeron a ta si teď sbírá další dorážku. Minuta a 24 sekund do konce první třetiny. Opět jsme ještě neviděli branku. Krásová vyhrála buly sama pro sebe, posílá na Kotlíkovou. Si hezky zpracovala balonek ze vzduchu. Kotlíková stojí u ní, Lily Pusker předává na Landovou. Zadovka před bránu nepřesná. A tady sprintuje dopředu Jenna Gray. Hezky si ale obhazuje Klára Konečná. Gray byla důrazná u mantinelu a ještě pokračuje v americkém napadání. Konečná jí to vrátila. Bere si tak balonek zpět do své moci. Ale Gray opět vrátila ten souboj na druhou stranu. Pokračuje v jejím napadání Biagetti a Gray se málem dostala kráně. Kotlíková posílá balonek pouze na americkou bránu, kde ho přikrývá americká golmanka. Půl minuta do konce. První třetina nám stále nenabídla žádnou branku. Výstraha pro Američanky za předčasné vniknutí do buly. Ištoková. Ištoková se hezky vytočila, předávka na Procházkovou, ta si kryje balonek. Procházkové ta rána nevyšla. Teď přepadla přes americkou hráčku, ale vylučovat se nebude. Červíková. Její rána mimo. Ištoková má ještě 3 vteřiny na něco vymyslet. To se však nestává. A ani jedna strana tak v úvodních 15 minutách nebyla úspěšná. Za stavu 0-0 se přesuneme po 5-minutové přestávce do druhé třetiny.
Druhá třetina nám pomalu může začít. Podpora obou fanouškovských táborů je na tomto utkání opravdu obrovská. Děvčata tak mají pro koho tu medaili vyhrát a další důvod tomu se ještě víc snažit. Pangerlová dobře na pravém křídle byla stažená a bude z toho česká přesilovka. Hned 14 sekund po začátku druhé třetiny, tak na trestnou lavici míří Ruby Caviston. Jsou to 2 minuty za podrážení. Korpíková, Ištoková, je tam také Pangerlová, Kotyrová, která je teď u balonku, a také Andrá Kantorová. Kotyrová hledá volnou cestu k brance, nachází dlouhou přihrávkou až Andreu Kantorovou. Pangerlová, její nahození před branku neúspěšné. Pangerlová hned střídá. Ištoková vrací Kotyrové a ta předává na Landovou. Hezká přihrávka na Ištokovou na pravém křídle. Kantorová teď musí vyklidit pásmo. Ištoková. Kotlíková už vystřídala také. Landová. Krásná přihrávka až na druhou stranu, kde byla Procházková. Ještě nevypálila. Červíková. Landová jí vrací přihrávku. Landová krásně hledala Patrici Škorpíkovou před bránou. Ta nebyla schopná zakončit. Ale přihrávka nebyla přesná. Američanky tak mohou dopředu. Casey Cunningham vyhazuje až k české bráně. Landová. Procházková napravo. Svána Červíkovou. Procházková, Landová bude pálit. Jen do bloku, tady ještě Krásová. Landová sbírá balonek, ale přesilovka Češek je u konce. Ale rána šla mimo. Červíková. Červíková si neobhodila Viktoriu Biagetti. Ale rána z pravého křídla hodně minula českou klec. Po jejím odrazu od mantinelu balonek přikrývá Viktorie Hořínková. Úspěšnější na buly. Češky pouze odpalují balonek. Bergeron předává na své obránkyně Walsh. Kelly omílá. Bavuje se napadající soupeřky a přihrává do prostřed. Už Kern nahazuje na Gray. Úrazná Šlemarová však v rohu zastavuje americkou akci. Jen na chvíli. Ale teď už si Šlemarová poradila trvalé. Pangerlová na pravém křídle. Krásná předávka na Škorpíkovou, ta ještě vracela balonek na druhou stranu. Se ale nepodařilo. Ondrová může postupovat sama na levém křídle. Pangerlová si nadzvihla balonek a přidává ho na Kantorovou. Konečná. Jirána jen do bloku.
Češky zatím nenašli cestu, jak prostřelit ty dobře postavené americké hráčky. A málo balonků zatím lítá na americkou bránu, tak aby je nikdo nezblokoval. Kantorová má tam volnou Pangerlovou, ale ta už je teď obsazená. Lučič otravuje českou akci. Kantorová. Je to Kotyrová tady nahoře. Pangerlová za brankou. Čtyři české hráčky se teď seběhly ve slotu, ale nebyla z toho žádná střela. Krásová je tlačena na mantinel. Michala Krásová se zvládla uvolnit. Krásová teď padá. Není z toho americké vyloučení. Petrášková rozehrává po mantinelu. Levo si nabíhá Landová, ale ta nedostala dobrou přihrávku. 10 minut a 4 sekundy před koncem druhé třetiny. Jsme pořád nebyli svědky byť jen jediného gólu. Ta hra se stěhuje před českou branku. Procházková vyhrála tohle důležité obrané buly. Konečná nazve po mantinelu na Landovou. Tady je Procházková v dobrém úniku, ještě tam nabíhá Kotlíková na druhé straně. Ta dostává balonek, Kotlíková, její backendová rána z úhlu už nepřekvapila americkou golmanku. Procházková, přihrávka na Landovou, tam nevypálila backendem. Tenhle balonek zastavila jedna z rozhodčích. Červíková. Procházková, zajímavá rána z otočky. Kištoková utíká napadat. Tady jsou ale Američanky. Ruby Kiviston vysílá do útoku Arianu Katanceriti. Jak se ale skončila velmi brzy. Tady je Beková. Kištoková na pravém křídle. Hledala Procházkovou. Beková jí předává balonek. Ištoková z první. Dobrá rána Terezi Ištokové. Končí na betonech. Hany Bergeron. Pangerlová, její rána nad. Patricie Škorpíková hledá volnou spoluhráčku, vybírá si Kantorovou. Prvá se probíjela do středu hřiště, tam se jí postavili americké obránkyně. Oumíla. Štětková. Práci s Patricí Škorpíkovou ještě zastavili americkou akci. Obraného pásma se vrátila dobře Nikola Šlemarová, ale Američanky dělali problémy. Victoria Biagetti a tady je Gray. Její nahození netrefilo tři tyče. Pozor na tuhle pozici před českou bránou. Zajímavé vytočení teď předvedla Ruby Kiviston. Američanky jsou teď po dlouhé době v tlaku. Lily Pusker. Ale přihrávka nenašla žádnou hokejku amerických hráček. Landová jednoručce snažila dostat balonek pryč. Tady ještě Gray. Dobře Hořínková. Spolu s ní se tam vrhly také obě české obránkyně.
Gray. Nepřesná rána po její otočce. Kotlíková teď je dobře. 2-2. Landová napravo. Ještě hledala Kotlíkovou, ale nepřesně. Bíhá si tam také Michala Krásová, Tereza Kotlíková stále na levém křídle. Tedeskou ji nepouští dál. Šlape na balonek, tady je Krásová. Michala Krásová uvolňuje se, ještě nevypálila. Kotlíková teď trefená zezadu od Tedeskou. Konečná ještě udržela pásmo. Dobrá práce Konečné. Ale Tedeskou je teď velmi přesná v obraných zákrocích. Americká kapitánka podržela balonek. A po odrazu od české boty mohla hrát Umila. Powell. Hraje u ní Procházková. Powell. Karolina Procházková jí nadzvihla hokejku a zbavuje se americké protihráčky. Konečná na levém mantinelu, 5,5 minuty do konce druhé třetiny, stav stále bezbrankový. Gray sebrala si balonek ze vzduchu, neobhodila si ale Kotyrovou. Štoková jí vrací balonek, Kotyrová! Přečíslení 2-1. Bohužel Kotyrová nepřihrála ani nevystřelila, Štoková. Procházková v mezikruží. Dobrý blok. A tahle rána míjela pravý horní roh americké branky. Zajímavě teď vypálila jedna z českých obránkyň a Američanky odhazují na zakázané uvolnění. Takovýhle momentů by česká děvčata potřebovala víc. Víckrát zavřít Američanky v jejich pásmu a často pálit na jejich bránu. Pak by mohl nějaký ten gól také přijít na naší stranu. Čeští diváci si žádají branku. Špatné postavení na americkém guli. Škorpíková vyhrála na Pangerlovou, ta pálí do betonu americké golmanky. Červíková. Pangerlová ještě napadala, ale krásně se jí zbavila Casey Cunningham. Přesná předávka na Gray. Škorpíková může dopředu, 3-2. Předávka na levo, kde je Kantorová. Na pouze do klína americké brankařky. Úrazná americká obrana teď před vlastní bránou. Patricie Škorpíková skončila na zemi. Krásová, Landová, také Kotlíková, Ondrová a spolu s nimi Veronika Červíková. Budou teď pětice, která se pokusí střelit konečně český gol. Krásová se opět uvolňuje, její rána do lapačky. Hello Bergeron zatím nepřekonatelná v americké bráně. Krásová vyhrává buly na Červíkovou, ta předává Landové. Tady ještě jednoruč hraje Ondrová, Kotlíková na pravém křídle. Tahle hebitá česká útočnice byla teď podkopnuta. Rozhodčí ale nevylučují, Kotlíková ještě na pravém kruhu. Nepředala na Plecerovou. Landová, její backendové zakončení mimo.
Krásová se ohnala proti americké soupeřce. Tady už je to čistá frustrace ze strany českých hokejbalistek, které včera prohrály vyrovnaný zápas se Slovenkami. A teď se jim nedaří ani v boji o bronz. Krásová si jde sednout na dvě minuty zasekání. Tři minuty a 49 sekund před koncem druhé třetiny mají Američanky početní výhodu. Výborná Procházková na buli, tady ještě stíhá Seymour. Přihrávka na Powell doleva. Ta pálí vedle pravé tyče naší branky. Kapitánka Tedesco ještě sbírá balonek před červenou čárou. Tuhle přihrávku ale zablokovala sama americká hráčka. Ištoková backendem hezky vyhazuje, ale pouze k červené čáře. Kotyrová neprocpala balonek ven z českého pásma. Pozor na ty dorážky. Vše řeší Viktorie Hořínková. Americké hráčky párkrát zakombinovali, ale nepřišla ani jedna nějaká povedená rána, která by měla vystrašit Viktorii Hořínkovou. Tedeskou, zblokovaná rána nad. Petrášková vyhazuje přes všechny čáry. Zahrávkou Američankám pomůže Bergeron. Tedeskou. Gray předává na Seymour na levém křídle. Paul ale bude mít co dělat, aby doběhla tuhle tu přihrávku, kterou výborně zastavila Červíková, ale tady na pravém křídle důrazné Američanky ještě vyhráli balonek na svou stranu. Výborná práce české obrany, ale tohle není vyhození. Rána Tedeskou netrefila mezi tři tyče. Pozor na ty dorážky, balonek. Balonek teď leží u české golmanky, rozhodčí ale přerušili hru. Ještě 10 sekund zbývá z vyloučení Michály Krásové. Konečná vyhazuje po levém mantinelu. A tuhle přesilovku Američanky tak nevyužívají. Dlouhý výhoz, který byl tečovaný u červené čáry. Konečná hraje. Přidávka na Krásovou, která jde dopředu s Landovou. Michala Krásová! Rána pouze do betonu. Konečná. Hezky přihrála na Krásovou. Ta vyzývá Landovou na pravém křídle. Další perfektní rozklek americké golmanky. Dobře si teď odstavila Martinu Landovou Ruby Keviston. Krásová bude pálit. Mimo. Kotlíková. Oliva Gager si teď nahodila balonek do útočného pásma, svede souboj s Kotyrovou. Ta si ale dobře odstavila tělem.
Procházková sprintuje za nahozením své spoluhráčky. Ještě 35 sekund do konce druhé třetiny. Procházková. Výborně proti ní zapracovala americká kapitánka. Červíková ještě drží červenou. Krosová přihrávka nevyšla, Američanky jdou do protiútoku. Slovenský. Tam před brankou číhala Katanceriti, ale balonek se k ní nedostal. Tohle seknutí do Pangerlové rozhodčí také nebudou vylučovat. A je tu konec druhé třetiny. Utkání o bronz nám zatím nabízí fotbalový výsledek po 30 minutách. Branku jsme neviděli a nadšenější jsou z tohoto průběhu rozhodně Američanky. Uvidíme, co přinese závěrečná třetina, která se odehraje po 5minutové přestávce.
Věřme, že třetí třetina tohoto zápasu už nám nabídne nějaké branky. A věřme také, že budou padat do americké brány. Češky se teď bouřlivě naladili na tuto část zápasu v rohu. A odhodlané vstupují na hřiště s cílem prostě urvat bronzovou medaili. Stůj co stůj. Američanky ale v druhé třetině předvedly několik nebezpečných momentů, včetně jejich přesilové hry. A Češky si tak rozhodně musí na jejich akce dávat velký pozor. Pangerlová na pravém křídle, předává na kapitánku. Tady je Kantorová! Její rána bohužel míjí levou tyč. Hezká akce českého prvního útoku. Zorna Gray. Se dál nedostala díky dobré práci konečné. Dále nebezpečně teď přihrála pouze na americkou hokejku Landová. Hledá Krásovou! Ta měla dostatek prostoru i času, ale nevypálila z první a její následná rána šla pouze do betonu. Krásová opět vedle. Češky teď roztáčejí kolotoč ve vlastní útočné třetině. Landová nahazuje, Bergeron připravená. Čeští diváci notně podporují své oblíbenkyně. Krásová, přihrávka na Kotlíkovou, ještě Krásová. Nedokázala v páru dorazit balonek. Tady je Landová. Krásná rána, ale jen do vyrážečky. Kotlíková backendem. A Viktoria Biagetti teď nahazuje do útočného pásma. Podívejte se, jaký sprint předvedla za balonkem. Biagetti na levém kruhu. Vyrážečkou zkontrolovala tenhle balonek Hořínková. Americká akci pokračuje Catanzariti. Dobrou práci ale předvedla útyčky Procházková. A Ištoková může spolu s ní založit další české snažení. Procházková předává na Ištokovou. Teď vrací před branku. Backendová rána, která přišla od Zavarlové, nedošla až k nohám americké golmanky. Jondrová nepřesně. Předvánou volná Zavaralová. Ale si je pouze odráží, ještě dorážka Zavaralové. Tohle je přesně ta hra, kterou Češky potřebují. Velké množství pokusů, balonek často před brankou a tlak na americkou golmanku. To je to, co nám může přinést branky. Čeští trenéři stáli hru na tři formace, v útočném pásmu už je tak opět Škorpíková. Pangerlová pálila z první, pouze do amerického bloku. Pangerlová. A tam Škorpíkovou, ta také dostává balonek. Ještě Pangerlová. Pomoc musí konečná. Kotyrová bude pálit. Tady byla připravená Amber Powell. Předává na Slovensky. Se hezky uvolňuje po pravém mantinelu, u ní je konečná, zatím ji nezastavila, stále Slovensky. Pozor na tuhle ránu, kterou vypustila Colin Schubmel. Tady je Kantorová. Andrea Kantorová neprohodila si americkou brankyni, ale pokračuje Škorpíková. Škorpíková! Ještě dorážka. Kantorová bude pálit. Je to gól! Češky prolamují střeleckou smůlu. Po ráně Andrej Kantorové. A pokud jste teď slyšeli tu ránu, tak to byl obrovský balvan, který spadl
zhorudí každé zráček, protože děvčata se konečně prosadila a mohou tak mít trochu klidu na svých hokejkách. Krásová Bully prohrála, ale Američanky vyhazují. Ondrová. Teresa Kotlíková. Balonek síl z Čepele, Landová tak musí zpět. Trefila pouze Casey Cunningham, která rozjede americkou akci, ale výborně Krásová. Češky stále měly pásmo. Krásová. Protáhne se po mantinelu. Dělá to výborně. Hledá Landovou. A její rána pouze do lapačky. Landová střílela do protipohybu, ale nepřekonala americkou brankářku Bergeron. Zakázané uvolnění. Posouvá hru zpět do útočného pásma České republiky. A holky tak mohou pokračovat. Téře, kterou nastavili ve třetí třetině, tady důraz před brankou. A častá střelba do největší blízkosti americké brány. Procházková. Vyhrála Bully, konečná bude pálit. Přízemní střela nepřekvapila americkou brankařku Ištoková. Skip předává na svou spoluhráčku. Těžší diváci si žádají ještě jeden. Procházková, Ištoková. Předávka mezi touhle dvojicí. Procházková se probíjí až na levý mantinel. Kde vrací na Anetu Zavoralovou. Je teď tlačená zezadu americkou hráčkou, ale udělala to dobře, předala na Procházkovou. Karolina Procházková se natlačuje. Před americkou branku její rána backendem, ale šla mimo. Tohle vyhození doběhlo až do obraného pásma českého týmu. Je teď Škortíková, musela si v rychlosti poradit s americkou napadající hráčkou. Kotyrová hledá Kantorovou, ta ještě na Škortíkovou. Do ramene trefila teď Patricie Škortíková svou soupeřku brance. Kotyrová nenašla volnou spoluhráčku v předbrankovém prostoru. Ještě Kantorová, pomáhá i Petrášková, Češky stále dobře forčekují. A může hrát Škorpíková. Patricie Škorpíková. Neprotlačila se až do střely. Je Kantorová, vrací Škorpíkové. Dobrá akce české dvojice z prvního útoku, ale vše řeší svými betony Hannah Bergeron. Po prvním gólu zápas dostal obrovské grády. A oba dva tábory ještě sveřepěji podporují svůj oblíbený tým. Landová vyrážečka. Hannah Bergeron zaduněla teď po téhle ráně z mezikruží. Štěpková nestihla na červené čáře hrát, tak musí Petrášková, ta předává na volnou Kotlíkovou na pravé mantinelu. Kotlíková zastavuje hru. Balonek teď proběhl mezi nohama Kristýny Štěpkové. Landová za zády má s americkou soupeřku, kterou to udělala dobře. Howell, ale Krásová teď úrazná, Michala Krásová může dopředu, má tam ještě Kotlíkovou. Krásová, klíčka do backendu jí nevyšla. Kotlíková připravena pálit, famózní skok Hanny Bergeron.
Krásová. Další dorážka mimo. A backhandové nahození opět končí u americké brankářky, která teď z hluboka vydechuje. Protože tam předvedla několik famózních zákroků proti českým loženkám. 7 minut a 49 sekund do konce třetí třetiny. Procházková se teď domlouvá s Ištokovou a Zavarovou, jak se hrát následující buly. Ale americká golmanka stále v pokleku. A nevypadá teď moc dobře. Teď přerušená, čeká se na ošetření americké golmanky. Se až teď zvedá ze svého pokleku. Vypadá to, že Hanna Bergerová bude připravena pokračovat ve svém famózním výkonu, kterým trápí české střelkyně. Procházková. Napravo byla připravena Ištoková. Procházková. Hledá volnou spoluhráčku, vybírá si Anetu Zavoralovou. Tady Ištoková na zadním mantinelu. Ledovka na Procházkovou a další rotace českých hráček. Kotyrová neměla připravenou hokejku na to, aby mohla dorazit tuhle přihrávku do brankoviště. To tady Biagetti. Že ukrývá ve své hrsti Viktorie Hořínková. 7 minut a 14 sekund ještě zbývá ze třetí periody. Škorpíková proti Simpson. Česká hráčka na centru byla úspěšnější, balonek ale spadl do hlediště. Škorpíková pro tentokrát vyhrála buly. Gerlová. Z jejího napadání může těžit Andrea Kantorová, ale dobrou práci tam odvádí Zara Tedeskou. Odstavila si teď Kantorovou. Ještě Škorpíková.
Hrají Američanky, ale Kantorová ještě dobře zapracovala. Tady je Škorpíková, nedokázala vystřelit přes blok americké kapitánky. Kantorová, Škorpíková netrefuje z vyložené pozice. Ondrová posílá za branku na Kantorovou. Bangerlová v rotaci předává na Škorpíkovou. Ale rána byla zblokovaná. Šest minut a pět sekund. To je čas, který zbývá ze třetí třetiny. Krásová na buli, vyhrála ho sama pro sebe. Krásová se natlačuje před branku, ještě dorážka. Stále Bolek volný, Krásová se nedokázala prosadit přes les amerických hokejek. Pozor, tady je Powell, výborně tam skočila Michála Krásová. Další dobré bloky z české strany. Landová teď nepřesně našla Kotlíkovou. Krásová, Landová na levém křídle. Bude střílet mimo pravý horní roh americké brány. Tady výborná práce českého útoku a Štoková mohla pálit z první. Balonek ale přeskočil Čepel Hole. Procházková. Rána z prvého kruhu míjí americkou branku. Zavoralová. Předává Procházkové, ta je v souboji s americkou bránou. Zatím z něj vychází lépe Oumíla. Ale tenhle balonek si na pravé mantinelu dokázala sebrat i Štoková. Procházková, vracela i Štokové. Zavoralová. Procházková, tady je připravená Kateřina Kotyrová podpořit svůj útok. Štoková. Přistrčená ze zadu. Krásné vytočení Terezy Štokové. Rána do vyrážečky. Procházková. Štoková ještě bude střílet, ale dva bloky teď předvedla Umíla. A ještě zbavuje českou útočnici balonku. Tady je Kotyrová. Přes blok nedokázala vypálit. Zavoralová. Američanky chtěli jít dopředu, ale proti byla Klára Konečná. Cunningham. Rick Ray. Dávat si tedy pozor musí Karolína Procházková. V klidu však přidala na pravou stranu a tahle přihrávka nedoletí až ke Kantorové. Škorpíková. Gager, pozor na Gager, tady je Gray, vrací na Gager, autobránka! Američanky 3 minuty a 34 sekund před koncem třetí třetiny vyrovnávají na 1-1. Podívejte se na tu radost americké střídačce. Rychlý break, nedostoupení hráček a najednou z toho máme opět vyrovnaný zápas. Krásová proti ní Simpson, Krásová se prosadila, Michala Krásová na levém křídle, Míšodej, nedala. Přihrávka na Landovou naslepo.
Štěpková. Hledala Kotlíkovou svou přihrávkou. Tady je Landová, před brankou má Krásovou. Landová ještě Kotlíková. Landová nevypálila. Puškr zalezla ten balonek. Landová předává na Červíkovou. To vidí na pravovolnou spoluhráčku Ondrovou. Její nahození pouze do boty. Protože se teď Landová nedostala do střely. Krásová si dobře odstavuje americkou soupeřku. Krásová! A teď je hra přerušená. V pravém rohu útočného pásma se na zemi sví Sofia Simpson, která dostala tvrdý hit od Michaly Krásové, ale byl to hit v souboji o balonek, rameno na rameno, takže rozhodčí nevylučovali správně. Dvě minuty a 27 sekund zbývá ze třetí třetiny. Američanky dokázali vyrovnat stav utkání na 1-1 a bronz tak stále nezná svého majitele. Ale rána Kotyrové netrefila prostor napravo od levé tyče. Teda teď té přidávky a pozor na Američanky. Dobře se vrátila Kotyrová. Štoková krásně předala na Procházkovou. Karolína Procházková. Tři soupeřky byly nad její síly. Tedekou. Vyslala nás teď Jordan Slovenský, ale té se pečlivě věnují dvě české hráčky, Štoková. Hledala před brankou svou spoluhráčku. Teď tam na zemi zase chvíli ležela Zavoralová, ale už se zvedla. Kotyrová čeká na vystřídání svých spoluhráček. Biagetti napadá českou rozehrávku, Keniston. Kotyrová. Tvrdá proti Biagetti. Škorpíková vysílá Kantorovou. To se ale dobře postavila americká hráčka. Hra je teď přerušená. Po slajdu pro balonek si na trestnou lavici půjde sednout. Natálie Pangerlová. Která podmetla jednu z amerických protihráček, která stále leží na modré čáře. Minuta a 4 sekundy před koncem třetí třetiny. A Američanky půjdou do přesilové hry. Gray, Gager, Powell. Tedekou a Hannah Seymour, to je pětka, která bude teď chtít Češkám sebrat bronz těsně před koncem zápasu. Tedekou. Dobrý blok Škorpíkové, tady ještě Gager. Červíková ji nedává prostor a Gager nepřesně přihrává na svou kapitánku.
Tohle vypadá na zakázané uvolnění. To se nepochopitelně nepíská. Gager. Korpíková musela dávat pozor. A tady je Kantorová, která nahazuje směr americká brána. Češky mohou vystřídat. Kantorová. Před brankou má Landovou, ale na mantinely jej pečlivě tlačí Hannah Seymour. Je 5 sekund. Vypadá to, že si zahrajeme prodloužení. Za stavu 1-1 skončila třetí třetina zápasu o bronz v kategorii dívek do 21 let. A o držitelkách bronzových placek bude tak muset rozhodnout nastavený čas. Stávka před prodloužením je u svého konce. A na řadu tak přichází 10-minutový nastavený čas. Který začnou Američanky
56 sekundovou početní převahou 5-4. Timmer, probíjí se po levém mantinelu, je důrazná Petrášková. Seymour, Škorpíková, tlačí na mantinel svou protihráčku, tady je Červíková, která backhandem nevyhodila, Tedeskou, krásný blok Andreji Kantorové. Dobře, teď Kantorová opět, tady ještě hraje Tedeskou. Přijala na Gager. Přihrávka až na levou stranu, kde byla Seymour. Její nahození netrefuje žádnou část české brány. Gager na pravém mantinelu. Manévruje s balonkem a hledá volnou spoluhráčku. Červíková se položila do téhle přihrávky. Pozor na ty dorážky. Jedna z nich skončila za českou bránou a Češky už jsou v plném počtu. Tady může hrát Červíková. Landová opravuje svou protihráčku Tedeskou. Pozor na ránu u modré čáry. Pangerlová vyhodila dopředu. Ruby Keviston. Důrazná Kateřina Kotyrová ovšem získala balonek pro českou stranu. Tady může dopředu Kotlíková. A tam před brankou Krásovou. Krásová! Ještě může vyžádat! Rozhodčí přerušila hru. A Michála Krásová tak nedokončila svou nadějně rozběhnutou akci. Krásná přihrávka od Kotlíkové. Krásová. Tady byla konečná, která pálila rozhodčí, zastavují hru. Nejspíš nějaká chyba na vazování. To se tak bude muset zopakovat. Krásová. Landová. Ještě jedna rána možná přijde od Martiny. Ne. Je to bomba od modré čáry, která byla zblokovaná před brankou amerických hráček. Krásová se nevytočila. Kotlíková. Kotlíková stále je v levém rohu útočného pásma. Byla teď držena. Rozhodčí nic nevylučují. Ondrová balonek vysoko vylétl a sbírá ho jeden z amerických fanoušků. Sedm minut a 35 sekund ještě zbývá z času, který se bude hrát v prodloužení. Procházková, Ištoková připravena pálit. Procházková, hned z buly nazvala na americkou bránu, tady je Ištoková. Ištoková hledá volnou spoluhráčku, ty se jí teď rozebíjají po pásmu. Zavorlová míří za tímhle balonkem. Červíková. Proti Zavorlové dobře zahrála Zara Tedeskou, ale vyhodila jen na zakázané uvolnění. Čeští fanoušci chtějí gól.
Pokoušet se o to bude česká první útočná formace. Škorpíková a tam Pangerlovou. Ještě Patricie. Škorpíková vybíhá po pravém kruhu. Předávka na Pangerlovou nepřesná. Kotyrová ještě drží balonek v pásmu. Dobrá práce na modré čáře. Ní ale Gager nepouští dál. Tak Kotyrová zvolila cestu do prostřed. Ještě Kotyrová. Přetlačila teď snad všechny americké soupeřky, co jsou na hřišti. A drží balonek. Kantorová. Hledala Škorpíkovou před brankou, ta tam nedosáhla. Rána Škorpíkové neprovedla vůbec nic. Pangerlová, Škorpíková může jít dopředu. Škorpíková pouze do bloku americké kapitánky, tady je Gager. Pozor na ten průnik, Tedeskou. Její rána vedle pravé tyče. Krásová. Michala Krásová. Předává na Kotlíkovou. Její rána byla zablokovaná. Rozhodčím však přišlo, že to šlo pouze z hole české útočnice a vazuje se tak ve středním pásmu. Kotlíková, ale bude opět rohu první. Její otočka. Kotlíková byla podražena. Rozhodčí nevylučují. Landová. Nahození těsně vedle pravé tyče, tady je Krásová držena hokejkou, nic se neděje. Rozhodčí se prostě rozhodli, že se to utkání dohraje 5-5. Ondrová probíjí se po zadním mantinelu. Další zalehnutí amerických hráček. Ještě Kateřina Ondrová. Zražená, opět se nic neděje. To je neuvěřitelné. Kotlíková! V útočném pásmu ještě hraje Veronika Červíková. Tady je Landová. Přihrává teď na Ondrovou, která už se zvedla z hrací plochy. Její rána! Veronika Červíková. Procházková, další podražení české hráčky, nevylučuje se. Ištoková. Ištoková se hbitě otočila kolem americké soupeřky, předává na Procházkovou. Necelé 4 minuty do konce prodloužení. Američanky jsou teď u balonku. Powell nevyhodila. To se nedaří ani její spoluhráčce Zavoralová. Udajná hra vysokou horí. Škorpíková teď nedostala vysvětlení od rozhodčí, proč se ani jeden z těch asi 5 zákroků nevylučoval. Škorpíková. Předává na Kantorovou, tady vrací balonek. Škorpíková. Hledá před brankou Kantorovou, ale tady je Cunningham. Škorpíková. Dobrá nabídka před brankou, kde byla Pangerlová.
Ještě hledá zpět Škorpíkovou, ale tenhle balonek k ní nedorazil a pozor na americké přečíslení. Dobře ho dostoupila Pangerlová. A tady může hrát Klára Konečná. Škorpíková předává na Kantorovou. Kantorová po pravém křídle. Andrea Kantorová, backendová rána mezi nohy, skončila na vyražečce. Kotyrová vysílá Kotlíkovou. Krásová si bere balonek. Američanky jdou dopředu, Clayston. Ale dobře se vrátila Kotlíková. Přečíslení 2-1. Přihrávka na Krásovou je příliš dlouhá od Martiny Landové. Ještě nabídka zpět. Balonek vyletěl vysoko do vzduchu. Tady je Landová. Její obtočení branky. A dobrý zákrok lapačkou Hany Bergeron. 2 minuty před koncem prodloužení. Napětí, ale by se dalo krájet. Procházková, Ištoková bude pálit. Proti ní se dobře postavila Ariana Catanzariti. Procházková. Hezká přihrávka před bránu. Ještě dorážka, ale beton americké golmanky byl proti střele Anety Zavoralové. Procházková. Ta přitlačila na buli svou soupeřku. Ale dostává se zpět k balonku. Zavoralová. Remíček vyplaval od mantinelu někam do středu třetiny. A vyhození. Slovensky si zbírá Procházková na svou hokejku. Minuta a 10 sekund. To je čas, který zbývá do konce prodloužení. Kantorová. Předávka na Pangerlovou na pravé straně. Tady je ale americká kapitánka. Tedekou tam dobře pracuje. Pangerlová se však nevzdává. Korpíková dostala nepřesnou přihrávku. Dobrá práce Catanzariti. Pangerlová mimo. Kantorová bude ještě hrát. Má tam volnou Škorpíkovou. Nedostala přesnou přihrávku. Výborná práce Kotyrové. Kantorová, ještě tady je Škorpíková. Přetlačila dvě americké hokejky, ale rána neletěla na bránu. 20 sekund. Kantorová ještě hraje v útočném pásmu. A tam Kotlíkovou a Škorpíkovou přidává na kruh. Ještě dorážka. Škorpíkovou polovník je stále volný, ale není to gól. Hannah Bergeron udržela teď americké naděje. Po dorážkách Kotlíkové i Škorpíkové z bezprostřední blízkosti brankoviště. 4 sekundy zbývají teď do konce prodloužení na buli Krásová. Bude chtít vyhrát na Landovou, to se jí daří. Landová! Tahle rána skončila skrýně americké golmanky, 2 sekundy. Krásová tentokrát neúspěšná na buli. A je konec prodloužení. Ani prodloužení tedy nerozhodlo o výsledku tohoto bronzového zápasu.
A na řadu přijdou samostatná střílení. Po pěti na každé straně. Do hlavních rolí v tomto představení se tedy přesouvá Viktorie Hořínková a Emma Bergeron, která ale samozřejmě byla jednou z hlavních hrdinek amerického týmu už od začátku tohoto utkání. Uvidíme, koho teď pošle na hřiště. Český trenér Michal Broulík. Z české strany bych to typoval na Landovou, Krásovou, Škorpíkovou, možná Procházková by mohla jít. Zajímavé akce v útočném pásmu předváděla také Tereza Ištoková nebo Kotlíková. Těch variant tam je z české strany hodně. Důležité ale bude, jak zachytá Viktorie Hořínková, která zatím měla v zápase rozhodně míň práce než její americká soupeřka. Přesto dokázala Češky v důležitých chvílích podržet a bude muset i teď. Kapitánky Škorpíková a Tedeskou teď podstoupili los. Vypadá to, že začínat bude nejspíš americká strana. Holky se teď chytly kolem svých ramen na své střídačce a je to nakonec Patricie Škorpíková, která jako kapitánka začne tuto nájezdovou loterii. Škorpíková a proti ní Hanna Bergeron. Po tomhle úspěšném náběhu Patricie Škorpíkové. Na druhou stranu se teď rozeběhne Sofia Simpson a proti ní Viktorie Hořínková. A nedovolila jí zakončit do své brány. 1-0 po první sérii.
Tereza Jištoková. Tereza Jištoková bude chtít přidat druhou českou branku, tak pojď, Terko. Jištoková zkusila kličku do backendu, ale nepřekonala americkou golmanku, na kterou pak spadla. Anna Bergeron opět leží ve svém brankovišti. Bergeron se po dlouhé odmlce aspoň posazuje. Tohle už je ale druhé dlouhé ošetřování americké golmanky. Možná by měla přijít na řadu výměna brankařek. Bergeron se právě teď postavila. Nejspíš dochytá tento zápas. Na druhou stranu se teď proti české brankařce postaví Jenna Gray. Poradila s touhle kličkou a vyrovnává na 1-1. Martina Landová je třetí českou střelkyní. Anna Bergeron proti ní. Americkou golmanku nepřekonala. Za stavu 1-1 tak proběhne ještě druhý nájezd ze třetí série, který obstará kapitánka Zara Tedesco. Pojď. A tyčka teď pomohla Viktorii Hořínkové, která ale dobře odcestovala na druhou stranu a znemožnila tak americké kapitánce lepší zakončení, která ji teď ještě pochválila za dobrý zákrok. Hezké gesto americké kapitánky. Michala Krásová ve čtvrté sérii může posunout Češky opět do vedení. Gra!
kopačkou. Češky vedou 2-1. Kolín Šupmel. Bude teď soupeřkou Viktorie Hořínkové. Čtvrtá série, druhý nájezd. Viktorie, výborně! Krásný zákrok svým levým betonem. Předvedla teď česká brankařka. A Andrea Kantorová může přisoudit českému výběru bronzové medaile. Andrea Kantorová se rozebíhá na americkou brankařku. Ale famózní zákrok Hany Bergeron. Kantorová to udělala hezky, ale Bergeron se jí vrhla pod nohy. A Casey Cunningham teď musí dát. Když ne, máme bronz. Dostává bronzovou náplast. Kdo neskáče, není Čech, zní libereckou Svijanskou arénou. A děvčata se tak mohou vrhnout na oslavu bronzových medailí. Ode mě je to z tohoto zápasu dnes vše. Počkejte si však na vyhlášení udělení bronzových medailí a českou hymnu. Ve 14 hodin započne ve stejné hale finálový zápas kategorie do 18 let mužů, ve kterém se proti sobě postaví výběry Česka a Slovenska. U toho nesmíte chybět, takže za nějakých 40 minut zase naslyšenou. USA is the bird number 39.
Thank you.
republiky.